Jmenuji se Dalibor Mráz a chtěl bych vám představit tady tuto nejnižší řadu od Sonoru, která se jmenuje Smart Force. Její povoláním je fakt pracant. Obrovskou výhodou téhle soupravy je, že můžete rozšířit set o 8 a 16. V tom případě máte úplně... Člověk hledá jako bicí na koncerty, aby to bylo levné, aby to prostě dokázalo splnit určité požadavky. A já jsem u jiných značek prostě nenašel takový materiál, který by za takové peníze takhle hrál. To je geniálně postavená souprava za výborný peníz. A vždycky, jak někam s tou soupravou přijedu, tak se na mě, co to je za souprava? Říkám, to je Sonor, to je Smart Force. To spojení vlastně 500 sedmiček a 1000 sedmiček a vznikla jakoby chytrá řada, kterou člověk může táhat úplně jakoukoliv příležitost a prostě to hraje. Třeba na téhle soupravě se strašně líbí Floor Tommy, což mají prostě bás, když do toho se člověk opře, tak se to ozve. Znáte to, když jezdíte na koncerty, prostě se snažíte rychle soupravu naložit, nebo prostě rychle někam spěcháte a teď prostě jsou všichni utahání a spocení. A vlastně když tady uděláte škrábanec, tak to vůbec nevadí. Tyhle bici absolutně geniálně splní celý svůj účel, nepotřebujete tahat žádné SPčka. Smart Force.